si volí. Ale za minulí a po malej chvíli mineme sa ajmi. Keď sa mi mineme, mine sa krajina. Jako biopadek, hršek z rozmarína. Přesně před 10 lety jsem seděl na tomto místě a po nebi kroužily 3 čápy. Pamatujete se to někdo? Byli to čápy černí, kteří se na Hornácko vrátili po pádu komunismu. A přesně v tu chvíli totiž začínal program věnovaný 3 jubilantům. Zpěvačce Anice Kománkové z Javorníka, cymbalistovi Janu Rokytovi z Jasené, který v loni zemřel, a dnešnímu hlavnímu oslavenci, rodákovi z Hrubé Vrbky, profesoru etnomuzikologie Dušanovi Holému. Ty 3 čápy nebyly objednaní, to poslal asi Pán Bůh z nebe, podobně jako Pán Bůh prostě posvětil tento chudý kraj tím, že má tak úžasnou, bohatou, nádhernou kulturu a tolik talentovaných lidí. Tak. To, co jste slyšeli v té ukázce, to je takový portrét pěvecký Dušana Holého, který dal dohromady Jaromír Nečas, zvaný Kostěj nesmrtelný, sedí tady v první řadě, je mu 91 let. Každá aspoň. No. Jaromír říkal, no to jsem udělal, když jsme byli ještě mladí. No, já myslím, že mladí duchem jsou tyto chlapci pořád a tento pořad tedy začíná. Na úvod jste slyšeli takový smíšený sbor solistů, Lipověné, Veličané, Vrbčané. Ten sbor vznikl u příležitosti 120. výročí koncertu Janáčkovského v Lidovém domě v Brně, kde Janáček pozval hudce z Hornácka, a to byly Zemanovské zápisy, pane Mičko, že? To je pan Mička, spoluautor tohoto pořadu, který ještě s námi dal dohromady Martin Hrbáč. A teď už to pojede. Čili bychom připomněli drobnou věc. Zahraje se na ňorkovskou notu, protože když se Dušan Holý 25. dubna 1933 narodil v Hrubé Vrbce ve zpěvné rodině, oni jsou rodina s Hrbáčama, s Dňugama, Mikloškama, tak ještě v plné síle působila sedlácká ňorková muzika, která, jak víte, měla obsazení smíšené, čili měli tam aj plechy. A Dušan s těmi naspíval taky řadu nahrávek. Jinak ve Vrbce, jak víte, působili 3 muziky: Lipáre, Kubíci a Ňorci. A k tomu se dostaneme. Tak chlapci, pojďme. Thank you.
Takhle já teď postanu, protože...